O2 Arena slaví druhé vítězství české ekipy, konkrétně dvojice Loki a Kamil Papoušek, vítězem druhé soutěže pátečního programu meetingu Prague Playoffs. První dojmy, první komentář. Jsem neskutečně šťastný, že se mi to povedlo i tady. Loki je skvělý kůň, vyhrál toho za poslední dobu spoustu a jsem rád, že tu formu udržel. A i když původní plán dneska nebyl úplně závodit, ale přijela se na něho podívat majitelka z Ameriky, která ho vlastní rok a ještě ho vlastně ani naživo neviděla. Takže jsem rád, že jsme se předvedli v té nejlepší formě. Vy jste startoval i v dnešní úvodní soutěži, tam to byl takový, řekněme, zahřívací pokus, taková zahřívací jízda, až ta druhá soutěž byla opravdu závodní. Tak great feeling je pro šestiletý kůň, nechtěl jsem hned první den s ním nějak moc závodit, ten je tady víceméně na sbírání zkušeností a ten vlastně o rok starší Loki už těch zkušeností má mnohem víc a i je sám o sobě mnohem rychlejší a závodivější kůň. Pojďme si dnešního vítězného koně představit podrobněji. Taky, jak jsem říkal, jde pro sedmiletý, ale od vlastně jara, když jsem s ním začal závodit, tak vyhrál možná už 10 soutěží. Už startovali ve 145. Věřím, že i zítra nebo v neděli ještě v rankingu teda ještě nestartoval, ale věřím, že se s tím popere. Parkoury, které jsou postaveny tady v O2 Areně v rámci meetingu Prague Playoffs, jak vám vyhovují a ten dnešní, jak byl náročný, kde byla nejtěžší místa toho parkouru? Parkoury jsou perfektní, trochu jak to vypadá ze zhora, to vypadá víc místa, potom když člověk ten parkour jede, tak ty skoky přicházejí trochu rychleji za sebou, ale druhá fáze byla perfektní, mně se povedl hned obrat vlastně na sedmičku dobře a pak už jenom po kombinaci 5 svalových skoků místo 6, kde jsem si myslím ušetřil tu vteřinu. Vy jste zvyklí startovat na kolbištích mimo Českou republiku ve většině v rámci roku. Teď Prague Playoffs v Praze v O2 Areně. Jak je to pro vás hodně stresující? Jak je to jiné? Tak stresující to není, ale samozřejmě člověk se před domácím publikem se předvede. Skoro když se něco povede měsíc, dva dopředu, už jako jsou tam nějaké očekávání, tak jsem moc rád, že se ta forma udržela a že jsme ji tady vyhráli. Nervozita, jak je hodně velkým strašákem pro vás? Musím se přiznat, že pro mě ne, že opravdu nervózní nejsem a s tímhle koněm vím, že když chci závodit a neudělá chybu, tak mě málo kdy někdo předjede. Díky za rozhovor a hodně štěstí. Děkuju.